Oslavy otevřelo pěvecké vystoupení žáků v předprostoru základní školy. Po úvodních proslovech následovalo slavnostní přestřižení pásky. Poté už davy gratulantů proudili do útrop školy. Připraven pro ně byl bohatý program. Je to třeba výtvarná dílna, je to učebna fyzikálních pokusů, ale jsou to takové věci jako retro třída, kam jsme shromáždili věci, které právě se týkají školství v 80. letech. Příchozí mohli nahlédnout do reedukační učebny, čtenářské dílny nebo se seznámit s osobnostmi školy. Dětem k dovádění posloužila tělocvična. K zakoupení byly různé dekorace k ochutnání sladké i slané dobroty. Tento významný den se nenechali ujít rovněž bývalí učitelé a ředitelé této školy. Já jsem pořád ještě dojatá, pro mě to pořád ještě jsou emoce, protože já jsem to tady měla hrozně ráda. Krásný pracovní kolektiv, práce s dětmi mě bavila. Mezi příchozími byl i starosta města Petr Fiala. Já si pamatuju, když jsem chodil na druhý stupeň základní školy, kdy se tato škola otvírala. Sebralo mě to nějaký spolužáky a ty 40krát, no prostě fofr. Jedna z učitele, která byla u zrodu, tu působí dodnes. Škola udělala ohromný posun a já bych jenom přála, aby do školy chodili žáci, kteří si i v dospělosti na svoji první základní školu rádi vzpomenou. Pozvání přijal i první ředitel Ladislav Barnet. Ten zazpomínal na 1. září roku 1981, kdy škola poprvé přivítala žáky. Ještě týden předtím se tady to bylo staveniště. No ale mezi tím v televizi byl šot, Letohradská škola nová se bude otvírat, takže se nedalo nic jiného dělat, než to dodělat. Součástí byl i strom, v rámci kterého mohli příchozí adresovat svá psaná přání buď škole nebo žákům. Někteří zůstali u slov. Bych přál dobrý pedagogický kolektiv, spokojené žáky, spokojené rodiče, ať se škole daří další desítky let. Odpočinku od slavnostního shonu posloužila školní zahrada.